Nacházíme se v 1, 2, 3. Pokud jsi ještě u nás nebyl, tak tě teďka tady provedu. Zrovna se nacházíme v největším sále, to znamená největší místo v celém fitku, kde jsou stroje a činky. Součástí je i workoutová věž, která je za mnou. Najdeš u nás taky sprint track, sáně a veškeré tady tyhle věci. Samozřejmostí je taky kardiozóna, tohle je jedna z nich. Teď se nacházíme v nové zóně workoutové, kde je mimo jiné taková jungle dráha, což je určitě speciální v České republice. U nás taky najdete zrcadlo InBody, které je teďka hodně populární, takže i tuhle tu perličku máme. Teď se nacházíme v druhé kardiozóně. Další zóna je velký zrcadlový sál, kde, když nejsou skupinové lekce, tak se dá i individuálně používat. Opět jsme v sále, tentokrát v malém, to znamená pro 2, pro 3 lidi na individuální trénink, nebo zase jen tak si tady přijít odpočinout a udělat si své. Zrovna se nacházíme v dámských šatnách, spousta prostoru, všechno čisté, krásné. A samozřejmě máme k dispozici i pánskou šatnu. K dispozici jsou taky 2 masérny.